Bylo se mi tady, můžu říct, že akorát prvního týdne jsme měli malinký problém, praskla nám polosa, to jsme tak nějak docela rychle vyřešili a potom se mi povedlo provést druhou a třetí rozlišku, který jsem vyhrál. Do finále jsem tím pádem startoval pole position, ve finále šlo o to hlavně dobře odstartovat, to se mi v celku povedlo. Tím pádem jsem mohl užít na prvním místě a neměl jsem starosti s prachem a s menší viditelností, která tady v noci byla. Ale jinak ten závod je svůj atmosféru docela specifický a můžu to zhodnotit tak, že celkem se mi tady líbilo. Bylo to super. Víkend tady na závodech se mi líbil. Ve třetí že jsem měl nějaký problém s elektronikou. Mechanici to dokázali vyřešit. Chtěl bych jim poděkovat. Chtěl bych poděkovat Hátovi. Jelo se mu tady pěkně a doufám, že se tady ještě svezu párkrát. Takže já bych to tak asi ukončil. Říkám, myslím si, že atmosféra, že tady byla špičková, je to něco jiného než na normálních závodech v noci jezdit a rádi se sem vracíme. Děkujeme.